Zdarec lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude druhý díl ze hry. To tak mohlo říct. Ze hry Hide and Seek. Budu to natáčet, protože mě ta hra baví a vedle se jako docela statečně neschová. Nevadí, no. Můžu se teda koukat. Jo, tak on je takhle za počítač. Bude to těch 15 minutek, jo. Nebudu tlačit na tvrdo, ale bude to 15 minutek. Tady tohle můžeš rovnou zabít, protože on nevidí title loss. Koupíme telka. 44 level. No, tak nic. Třeba psal mi jeden nějaký kamarád, že je hudba moc nahlas, takže já jsem se rozhodl, že to stlumím. Stlumil jsem to, je to všechno v pohodě, myslím, že by to mělo být všechno v pohodě. Budu trošku nahlas a musíme si počkat, takže já to střihnu, až to bude. Takže jsme tady po několika po několika sekund. Už tady máme jenom 70 sekund. Telka. Teď nevím. Jo, tady je. Ale co je? Jo, ona je tady takhle schovaná. Jo, tak to je nenajdu. Promiňte za to. Půjdu si to za chvilku nabít. A já se asi takhle půjdu tady dívat na tady tohohle chlapíka. Chvilku budu ticho, až to začne hrát, no tak teprve budu mluvit. A ještě jinak jsem v posteli. Mám trochu rýmu. Napište něco do komentáři, dejte like, sdílejte a prosím zmačkněte tam ten nápis odběr. A zvoneček, kdyby náhodou jsem mi dal nějaké to video. A zmetu. Dobře. Teď už můžete vylézt. Já si vidí, no. To je dobrá mapa, tady mě. To je dobrý. Ale já jsem kdo? Já jsem tohle, takže přeměníme se. Co jsem teď? Aha, já jsem cihla. No tak to půjdu asi jako ostatním cihlám. No, kdyby se mohl dát tu cihlu. Rychle, to jsou cihly. Díky bohu. Tak. Jo. Dobrá schovka. Dobře. Tak a jdem se koukat. No, hledejte, no. Smradí. Tak. Dále. Promiňte za ty reklamy. Něco to snažíme. A jdem se dívat. Tady tenhle. Tady jsem byl, no. Tady jsou vedle sebe hromady. Ale oni jsou prostě takové na mladá.
Oni nemá být, jak má být. To je divný. Co? To je hrozný, já mám to zase já to zase stříhnu a zatím. Tak dobré, jsme tady. My jsme tu v pohodě, hrajeme na nějakou lékárnici. Proč? Taky. Ne. Děláte ze mě už fakt prdele. Já nechci. Jsme tu, že až jsme teprve jenom 3. Je divný. Zkusíme se. Ale tady jsou 2 trče, takže když tady budou 3, tak něco z těch asi být. A jdem. Uj. 2, dobře. Komu to byl? Také tohle to nemohlo být. Hele, se tady tahle zbraň tady. Yes. Tady. A teď mi řekne, že to bylo. Jeden byl. Promiňte za ty laky. Promiňte, jsou tady trochu laky. Trošku si počkám, než to pojede. Dobrá. Počkejte chvilku, já to mám. Já si myslím, že pro tohle video by to stačilo. Prosím dejte like, odběr a